Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého úplně nového videa, mýho prvního. A teďkon jsem u kamarádky, ale ne přímo. Teď jsme u koní. Václave, pojď sem. Regent. A když tak... Hej, oni žerou ten chleba náš. No a jeden je Václav a druhý je Regent. Ten je Václav před náma a tamhle to je Regent, ten s tou lisinou. Když tak jsme v hliněném újezdě. Regi, čau. Regente, nazdar. Hej, zítra, jestli nás Pavka sveze, půjdeme zase, zkusíme zase ten sval. Já chci teda na sval. Když tak tady jsem ještě s jednou youtuberkou. Jmenuje se tam Mirka Hybšová, píše se to Hubschová. A když tak určitě odebírejte, komentujte, lajkujte a u mě teda taky. To je Václav. Václave, nazdar. Když tak zítra jedu na Václavovi. Já nechci na Regenta. Já už jsem na něm byla, takže to chci ho vyzkoušet. Ne, no stejně budeme mít Václava jenom. Víď Václave, protože je větší než to. No, já nemám dobrou zkušenost. Já se těším, že na něm zase pojedeme cval. Ano, ty konečně už nějaký menší, ne? Nezdá se ti? To je tím, že rosteš, asi nejspíš. Jo. Protože jsem mu dostal písek do huby. Chudánkovi. Švěháš teda pěkně tím ocesem, kámo. Ježišmajda. Hej Václave, musíš ho furt takhle honit, chudáka. Hej, ty na mě sereš, nebo co? Asi na mě. Hej, pojďte sem! Václave! Hej Regi, Regente! Hej, tady jsou ty, co? Lojzo! Lojzo! Lojzíku! To si děláte prdel! Oni zdrhli. Lojzíčku! No tak, z toho, hej! Jo! Z toho zase nic nebude. Čau, pojď sem! Neboj se, zítra se svezeme určitě dost. Teda na ten sval. A klus? Viď? Regent. No. Hej, žerto. Ty vole, děláš si ze mě pr. Regi. Regent. Václave. S ním, úplně v pohodě. Ale musí sám jít. Hej, to jako myslíš vážně? Ty poutkovi. Jau! Ale nevidím žádnou představu. Tady. Hej. To je vtipný chudák. Ho otravují mouchy. Já se těším na ně zítra. Regent! Regent! Pojď! Zdá se mi to, nebo to vypadá, jako kdyby měl monokola? To se ti zdá. Vlastně. Hej Václave, tady. Tady to máš. Hello. Žer tu trávu. Jo, a Pavel si vybral dobře. Čistokravník. To není čistokravník, nebo dobře. Je? Je. Mně to říkal, že je čistokravný. Český. No. To zrovna natáčet nemusíme. No a když tak můžete vidět, jak to u nás vypadá teda nebe. Když to nebude nikoho zajímat. Lojzo! Hej, Lojzička sem taky nejde. Regi! No tak já když tak zítra natočím tu jízdu. Nebo jedna z nás bude točit hřebetu koně, když budeme se tahat. Já budu, jestli ho budeme zase vodit jako minule, že jedna se veze a druhá vedla a potom jsme se střídali prostě takhle,
tak to určitě natočím. A když tak zítra, jestli se nám to povede a bude mít jejich pán jako Pavel čas, tak vám když tak natočím jízdu, teda jako klus a cval. No, tak Tím mobil spadne, když to běží. neboj, já ho budu mít v kapse. Nazdar. No, tak tohleto, k tomu videu, k dnešnímu videu to bude teda všechno. A tak teda zatím ahoj.